Aplex ERP – moderní software pro vaše podnikání v cloudu. Vlastní doprava. Objednávky došlé můžete vybavit pomocí funkce vlastní doprava. Tato funkce vám umožní naplánovat rozvoz pomocí GPS souřadnic z jednotlivých objednávek v přehledné mapě. Dispečer vybere auto a jednoduše nakliká objednávky v rozvozové oblasti, zkontroluje váhu, aby auto nepřetížil. Vybere, zda chce vypočítat trasu dle času nebo nejkratší vzdálenosti. Trasu pak může otevřít v Google mapách a odsud poslat řidiči na jeho mobilní telefon. Pro doručení zásilky použije řidič mobilní aplikaci s jednotlivými dodacími listy. Konkrétní dodávku může i vyfotit, aby měl důkaz o doručení v nepoškozeném obalu. Pak jen stiskne tlačítko a informace o času doručení i s fotografií se okamžitě přenesou zpět do systému. Více informací naleznete na www.aplex.cz.